Zdar, borci. Doufám, že jste na Vánoce dostali to, co jste chtěli. Doufám, že jste si užili Vánoce s rodinou. Čeká nás ještě týden rybaření a doufám, že se ještě jednou dostanu k vodě. Takže jsem si nachystal tady toho pořádného 25 cm smáka. Nebudeme troškařit, prostě chci, aby do toho jebl pořádný candát. 60 gramová hlava. Budeme chytat na hloubce. Tohle to prostě bude go big or go home, tak doufám, že přijde aspoň jeden big. Držte palce, ryba na háčku a užijte si zbytek sezóny. Čeká nás půlroční přestávka, tak ať to stojí za to. Jebne nebo nejebne do toho velký candát? Toť otázka.